Tak to vypadala úterní tisková konference kolektivu Autonomního centra Klinika. Aktivisté, kteří opuštěnou budovu na Žižkově obývají neoprávněně a provozují v ní komunitní centrum, na ní oznámili, že objekt ani přes výzvu vlastníka, tedy Správy železniční dopravní cesty, neopustí. Neopouštíme tuto budovu, protože kdybychom ji opustili, zůstala by prázdná několik měsíců, možná několik let. A to my nechceme. Tady v Praze je asi 700 tisíc prázdných domů. Kliniku ale i tak čeká vyklizení, a to už tento čtvrtek, na kdy SŽDC povolala na místo exekutora. Správa železniční dopravní cesty nemůže, ani zástupci SŽDC nemohou komentovat postup, který zvolí exekutor. Exekutor zahájí výkon exekuce 10. ledna v 10 hodin. Podle mluvčí SŽDC není vyloučené i to, že si exekutor ve čtvrtek na místo na pomoc přivolá také policii. Členové kolektivu jsou ale podle svých slov i na tuto variantu připravení a na 9. hodinu ráno v den vyklizení svolali happening. Happening ve čtvrtek by měl být takové jako přátelské setkání lidí, kteří podporují kliniku. Zároveň, jak už jsme řekli, je konsenzus na nenásilném průběhu akce. Opuštěnou budovu aktivisté obsadili na konci roku 2014. Nejprve ji užívali na černo, až poté se jim podařilo vyjednat smlouvu o výpůjčce. Ta ale už vypršela a SŽDC chce nyní jako nový vlastník objekt využít pro svoje zaměstnance a opravit ho. Do jednání se nyní už vložil i nový pražský primátor. Já jsem si telefonoval s ředitelem SŽDC, s panem Svobodou, a zjišťoval jsem tedy, jestli opravdu je nutné ten objekt vyklízet, když tam teď okamžitě nezačnou ty stavební práce. A to proto, protože já mám obavu, abychom to vyklízení třeba nemuseli absolvovat dvakrát. A do jednání vstoupila i Praha 3, na jejímž území se objekt nachází. Tak my jsme vedli ty jednání, za nás se vedl starosta Ptáček, především k tomu budoucímu využití toho objektu. To se týká toho, že se ukázalo, že hlavní město o něj má zájem, prosakovalo, že SŽDC o něj zase takový zájem nemá, takže převedení na hlavní město pro nás byla taková dobrá možnost, jak jednat o tom, co by tady mohlo v budoucnosti být. Pokud by kolektiv mohl v budově zůstat, mohlo by v ní vzniknout například Centrum pro ženy bez domova. Podle Lenky Vrbové z organizace Jako doma není pro tento typ pomoci snadné najít v metropoli vhodné prostory. Natálie Forsterová, Televize Praha.